Posloucháte speciální vysílání radiožurnálu ke 30. výročí sametové revoluce. Naším dalším milým hostem, tentokrát po telefonu z Filadelfie, je hokejový útočník, kapitán české hokejové reprezentace Jakub Voráček. Dobrý den. Dobrý den, zdravím. Vy jste se narodil v srpnu 1989, takže 17. listopadu vám byly, jestli to dobře počítám, takové 3 měsíce. Co víte třeba ze vzpomínek rodičů o tom minulém režimu? No, hodně špatných věcí. Nemohlo se cestovat, vlastně ta svoboda nebyla skoro žádná, nebo většinou ta svoboda byla jenom pro lidi, kteří chtěli bonzovat na ostatní lidi, takže táta opravdu ten režim rád neměl. Mám takovou srandovní historku, že když jsem se narodil a vlastně byla zapíječka vlastně u nás doma na bytě, tak bylo rušení nočního klidu trošičku. A co mi táta vyprávěl a vlastně jeho kamarádi a rodina, tak tam přišli dva policajti a táta vlastně jak byl pod vlivem trošičku alkoholu, tak říká, ať tolik nemachujou, že se za chvilku budou Štrádova na Václava, že bude revoluce, takže já jsem rád, že ta jeho takováhle poznámka se vyplnila, no. Takže váš tatínek vás zapíjel za částečné asistence tehdejšího Sboru národní bezpečnosti. Měl pravdu, nezmýlil se. Samozřejmě. 17. listopadu 1989, národní třída, studenti, brutální rozehnání té tehdejší demonstrace. Když zůstaneme, Jakube, u hokeje, vaši předchůdci ze socialistického Československa směli hrát v NHL, jenom když splnili přísné podmínky, nebo někteří kvůli tomu emigrovali, opustili rodinu, vlast. Je to pro vás už něco nepředstavitelného? A nebo nějaké dozvuky těch slavných hráčů z východního bloku v NHL stále jsou? Tak vlastně já nemusím jít tak daleko. Vlastně můj dobrý kamarád a spolupracovník, můj agent Petr Svoboda, ze který mám výborný vztah, vlastně v roce 84 taky musel utéct, aby si splnil sen tím, že může hrát svobodně hokej a může se vlastně rozhodovat sám za sebe, co chce s tím životem dělat. Takže taky neviděl rodinu a kamarády 4 roky, vlastně tak v 17 letech, což je v dnešní době vlastně pro nás, pro kluky bylo, nebo pro ty mladší generace nepředstavitelný. Takže říkám, vlastně taková byla ta doba. Já si myslím, že jak pro naší generaci, tak i tu pro ty generace teďko, co vlastně co klukům je 17, 18, 19, 20, že si to nedokážeme ani představit, prostě jak náročný to bylo. Že nevidět vlastně známý, vlastně nevědět, jestli se nikdy vůbec vrátíte do své vlasti, vidět vlastně rodiče, to jako musí být strašný pocit a jsem rád, že těm lidem, co se povedlo utéct a dostat se za svobodou, že vlastně po roce 89 měli možnost se vrátit, kdykoliv chtěli. Vy působíte ve Spojených státech amerických. Když jste začal hrát NHL, překvapila vás třeba i ta velká intenzita amerického vlastenectví, které se třeba projevuje i ve sportu? Před každým zápasem se hraje americká, respektive kanadská hymna, záleží na tom, kde se zrovna hraje. Bylo to pro vás překvapení? Je to rozdíl. Samozřejmě oni tady všechno USA, USA, Amerika, jsou vlastenci, jak jste říkal, no. Říkám, asi v něčem je to dobrý, v něčem je to ne tak dobrý, bych řekl, takhle bych se asi na to díval já, ale říkám, já si myslím, že po té demokratické stránce, že vědí, co dělají, že a mají to v pořádku vlastně od té doby, co ten stát vznikl. Vy byste řekl, že ve vnímání demokracie jsou Američané někde jinde než lidé v České republice, nebo se to paušálně nedá říct, že je to také případ od případu? Ono takhle, pro mě je hrozně těžký hodnotit politiku v Americe, protože já do toho tolik zase tady nevidím, samozřejmě to sleduju, ale abych to viděl tolik třeba jako v Čechách, to se říct nedá. Takže pro mě je to těžký, ale jenom když to srovnám vlastně s českým lidem nebo s českýma lidma, tak bohužel lidi nekoukají okolo sebe a soustředí se na to jenom, aby nějakým způsobem oni samotný vlastně slavnili nějaký výtěžek. Já si myslím, že takový ten respekt k občanům okolo a k lidem okolo, že nám začíná jako pomalinku chybět, no, přijde v České republice. Vy jste jeden z mála českých sportovců, který se nahlas leckdy kriticky vyjadřuje k dění ve společnosti, kriticky k některým politikům. Proč to děláte? Proč to dělám? Je důležitý, aby
jako lidi a nejenom sportovci nebo herci nebo známí lidi nebo prostě aby celkově, aby každý nějak projevil svůj názor, ať už je jakýkoliv. Proto ta svoboda je to svoboda projevu a já si myslím, že čím víc lidí vlastně bude mít nějaký takovýhle názor na to, co se u nás v Čechách děje, tak je větší šance, že by se něco mohlo změnit, ale bohužel, když to vidím, že se děje i to, co se děje, přesto kolik lidí třeba s nějakým způsobem s tím nesouhlasí, tak se bojím, že jsme na to hrozně malí panáčci na to, aby se něco trošičku aspoň změnilo. Já se nebavím o tom, že máme zvoleného prezidenta demokraticky, samozřejmě. A to já respektuju. Demokraticky zvolený prezident je demokraticky zvolený prezident, to samý s demokraticky zvoleným premiérem. Tady jde o to, jak bohužel oni využívají té své přednosti, vlastně té své vlády k tomu, aby měli svoje výhody, což si myslím, že v jejich pozici není to správná cesta. Víte, co by mě zajímalo, Jakuby, jestli vám to už někdo třeba vyčetl, že například kapitánovi národního hokejového týmu přece nepřísluší kritizovat ústavní činitele. Setkal jste se s takovými ohlasy? Setkal, samozřejmě. Tady mě vždycky napadlo, já jsem se bavil s jednou s Ondrou Vedchým. My jsme se o tom bavili, protože samozřejmě on se o to zajímá také a docela hlasitě se taky vyjadřuje. A říkal mi, že když mi někdo říká, abych držel hubu a že se mi nepřísluší něco komentovat, tak jak je to možný, že ten člověk, co mi to říká, tak jemu se to přísluší komentovat. To se taky určitě komentuje, takže můj hlas je úplně stejný jako hlas třeba Zedníka nebo hlas pekaře. No. Poslyšte, Jakube. Takže já samozřejmě jsem to slyšel, ale byl jsem na to kritizovaný od hodně lidí. Jo? Proč se mi to přísluší? Jako já si myslím, že mi záleží na tom a já si myslím, že je důležité, aby se lidé se chovali s nějakým respektem a s úctou a snažili se pomáhat a ne pořád proti sobě jít a nadávat si. A je to škoda, protože opravdu ten život je krátký a ty léta ubíhají víc a víc. Tady to vidíme na revoluce 30 let za náma vlastně. Jsem si jistý, že pro ty lidi, co to zažili už v dospělém věku, tak je to jak lusknutí prstu. K životu vrcholového sportovce patří třeba i komunikace s fanoušky přes sociální sítě. Jsou i oni podle vás svým způsobem nějakým výrazem nebo symbolem svobody? 100%, tak samozřejmě ty sociální sítě se můžou být jak pozitivně laděný, tak negativně laděný. To samý s komentářema, jak na vaši osobu, tak na ten tým, za který hrajete, nebo celkově na vaše výkony, které podáváte v určité profesi. Říkám, když někdo má na toto číst a prostě uznat kritiku a být umět pochválený, tak musí uznat i to, že tak buď, když mu to nejde, tak buď to nečíst a vykašlat se na to, anebo to číst a musí to uznat. Takže to je svoboda slova. Prostě tak to je, tak ty sociální sítě ovládají momentálně svět a říkám, musíte se umět přizpůsobit. No. A závěrečná otázka, nelekněte se, čím je pro vás osobně svoboda? Čím je pro mě osobně svoboda? Já nejvíc vidím svobodu v tom, že já jsem si mohl zabavit pak i 17 letech a prostě odcestovat. Já odcestovat kamkoliv jsem chtěl, nemusel jsem se nikoho dotazovat, jenom jsem dostal svolení od rodičů a prostě mohl jsem jet, že jo, mohl jsem cestovat po světě. To se bohužel té generaci před náma nestalo a já si myslím, že hodně lidí to má podobně, ale svoboda je strašně velký obzor názorů, takže já jsem rád momentálně, že to takhle je. Bohužel ta svoboda v České republice momentálně si myslím, že může být ještě malinko lepší, protože se bohužel obávám, že směřujeme na zpátek. No. Tak Jakube, děkuju za rozhovor. Pozdravujte svobodu, Petra tedy. Budu určitě. A mějte se hezky. Děkuju, že jste měl čas na speciální vysílání Radiožurnálu od vás z Filadelfie. Mějte se hezky, nashledanou.